První dubnové pondělí patřilo na Kralupském úřadě zasedání zastupitelstva města. Zúčastnilo se ho 19 členů z 21. Důležitý jsou ty systémové dotace, jak pro sport, tak pro kulturu, aby teda jak sportovci, tak ti, kdo tady chtějí pořádat nějaké jiné věci, aby měli jistotu, že to můžou začít pořádat a připravovat. Na systémových dotacích pro sport rozdělili zastupitelé částku 5 milionů a 300 tisíc korun mezi sportovní aktivity pro mládež a další milion pro sportovní činnost dospělých. V oblasti kultury schvalovalo zastupitelstvo pouze žádosti nad 50 tisíc korun. Podpořilo všech 9 žádostí celkovou částkou 480 tisíc korun. Zastupitelé také schválili akční plán na letošní a příští rok. V tom akčním plánu je jednak zhodnocení těch předchozích let, jestli teda jsme splnili ty věci, co jsme si tam řekli, že bychom chtěli udělat, či proč jsme to neudělali, co tam bylo za problém a tak dále. A pak jsou tam teda akce, které si myslíme, že by bylo dobré teda udělat v tom dalším období. Samozřejmě s tím, že na ty akce připravíme podrobný investiční záměr a přeslabížíme to zastupitelstvu k definitivnímu schválení. Čtvrtá etapa centra města, což jsou ulice Jungmannova Husova. Je tam určitě tam je zahájení prací teda na rekonstrukci sladovny, což bude obrovská akce. Pak jsou tam nějaké ty komunikace, Volkerova ulice. Zastupitelé uvolnili 1 milion korun do fondu pro finanční podporu opatření k omezení a snižování emisí ze spalovacích stacionárních zdrojů. Fond pomoci by měl sloužit k tomu, aby jsme přispěli občanům, kteří teda se odhodlají požádat si o dotaci ze zelený úsporám, anebo ta krajská dotace. A pokud uspějí s dotací s jedním z těchto fondů, tak my bychom jim ještě přispěli těch 10% z těch nákladů, maximálně těch 15 tisíc. Dotaci bude možné čerpat na kotle na biomasu, plynové kondenzační kotle nebo tepelná čerpadla. Zastupitelé rozhodli také o převedení financí z rezervy města na investice. 2 miliony jako příspěvek na rekonstrukci elektroinstalace a kuchyně v mateřské škole na nábřeží Holuba a 46 milionů na rekonstrukci plaveckého bazénu. Je to z našeho úvěru. U toho bazénu jsme pořád čekali, zda nějaký poskytovatel dotace nevypíše grant, který bychom mohli využít, protože přece jenom investovat v současné době myslím, že 43 milionů z vlastní kapsy je poměrně hodně. Podporu dostane Kralupská sportovní také na provoz kvůli zvyšování cen energií. Ten nárůst byl opravdu extrémní. Cena plynu se zvýšila pro Kralupskou sportovní asi trojnásobně. Takže my tím, že plánujeme rozpočet rok dopředu nebo několik měsíců dopředu, jak jsme o tomhletom navýšení nevěděli, nemohli jsme s ním počítat a potřebovali jsme to teďko nově dorovnat. Bylo spočítané, že vlastně rozpočtovaná částka na plyn vyjde zhruba do konce dubna a aby provoz mohl jet až do konce roku, tak bude potřeba zhruba 4 miliony 300 tisíc. Příští zasedání Kralupského zastupitelstva se uskuteční 20. června. Veronika Elznicová, Kralupy TV.